A mají pěkně udělané hranice. To je ještě 105 km, nebo jako možná na těch hranicích už jsem byl. Nebyl to bez poznal takový hodně úzký průjezd. Ty píčoviny, tady jsou závory. Takže nemůžeš, nebo? Jo, můžeš, ale já jsem to do nich nedával ve 110. A tak to potom jo. Mám poškození 75% kamionu a 15% návěsu. Ježíš. Tak to je ono, to budou opravit drahý, no. Ty píčo. Tak to, až si tam dal potom pozor, nebo to bude proražený. Je to prodražený. Zkus to taky do toho narvat, vole, v maximálce, kolik ti to dá, jestli máš tak tvrdý.